Katerem máme prsouká, ty vole. Pak co to je, 125, no. Asi jo. Ale myšel. Si jo, no. Tady se vám klíte. To tam nefunguje. Zíde. Ještě zaříle. To je mega Zajímavé, že to takhle musím mít tady tenhle asi na druhý. Pískej gumy. Petrem. No, to je skvělé. To ten sedí. To ten vláček, Martě. Ten to vytalí někde, ale... To je ten exo. Ten to letí, to
tohle ne. A takhle hledu, ale...